Dobrý den. Jeden můj dobrý kamarád, vždycky, když mu přinesou pivo, tak říká, dej pán Bůh, ať není poslední. Jedno takové a doufám, že ne poslední pivo, nás čeká v pondělí. Společným jmenovatelem našeho pondělního povídání budou hokejoví Piráti Chomutov. A pozvání ode mne přijali bývalý majitel klubu Milan Soukup a zástupce současných majitelů Adam Svetler. No a teď už dovolte, protože kromě toho piva mám rád i dobré jídlo, tak si k tomu dám i preclí. Přijďte s námi na pivo v pondělí. Ahoj.